Jsem tanečník ze státní opery ve Vídni s 18-letou praxí v oboru. Mám za sebou více než 10 opernbálů a novoročních koncertů pro ORF. Pro mě jako pro tanečníka je důležitý, aby frak byl flexibilní, aby byl ušitý na míru. Jelikož se při tanci dělá spoustu zvedaček, je důležité, aby frak neomezoval v pohybu, aby se vždycky vrátil na místo, aby rukávy nezůstaly u loktu. Prostě celková flexibilita materiálu je velmi důležitá a lehkost materiálu také.